Ahoj lidi, vítám vás u úspěšné série videí ze hry Warcraft 3 The Frozen Throne. Hra s Míšou a Rexharem, putování skrz Durotar. A keci. Musím si ale na začátku postěžovat, že se teďka mě trápí velké vedra. Ano, všude jsou velké vedra. Hádejte, kolik včera bylo stupňů. Bylo tam neuvěřitelných. Kolik že tam bylo? 39 tam bylo, 39 stupňů. Dokážete si to představit? A já jsem to musel pracovat, ty vole. Takže jsem byl zničený, takže jsem se k nahrávání dostal až dneska. A tak to musíme pěkně vynahradit a hned jdeme na tu. Kde se to dělá? To se musí tady v tom hrát jednoho. Jo? A jsem tady nebyl tak dlouho, že si to nepamatuju, víte? Asi nahrát. A minule jsme skončili, jsme odpluli z toho zasraného města. Který teda trvalo pěkně dlouho, než to všechno tam vyjebete a vycvakáte a všechno pomačkáte a všechny vyvraždíte a teďka jdeme dál. No, jediné, co mě zůstalo, to je ten Rokkan a tady ten blbec Rexharek. A teď půjdeme za Volínem, největším borcem. On je nezranitelný a musíte pro něho dělat úkoly, chápete to? Ne, já to nechápu, tyjo, takový věci. No, tak něco, dělejte. Jsem rád, že se ti podařilo uniknout, Rexhare. A nemusíš mít strach. Zprávu o admirálově flotile pošleme Trollovi. Jestli ti lidé plánují útok na Durotar, narazí na hordu, která už bude připravena náležitě je uvítat. Náčelník by tak měl získat nějaký čas, aby schromáždil. No, zrychlí. Co po mně chceš? Spojence, které budeš moci, než se admirál odhodlá k prvnímu kroku proti Durotaru. Vezmi si tuhle vzducholoď a přeprav se s ní na Mulgor. Mocní taurové, kteří tam žijí, ti poskytnou pomoc. Vyhledej jejich vůdce Kerna Bladhofa. Bladhof, to je borec. Kentauri. Kdo hrál Vovko, tak určitě ví. Co to je, hrdina získal prémiový bod? Juhu. Co si dáme? No tak asi vylepším Míšu naplno. A tady? Budeš drtit, vole. Já jsem chtěl ty serpentíny, ta vole, já nesím. Kde je ta vzducholoď posraná? Vrát se Golnyovi. To se tam mám jako probojovat, nebo co? Fako, řekněte mi něco v té hře, počkat, já si myslím. Já jsem dementní teďka. Doletět z vzducholodí do Mulgory, najít, no ale... Kde ta vzducholoď, to je jako tady. Budu se turma takhle jako obejít. Jedamane, ježišmarja, kdo to vymýšlel? Co pak je tady? Stane netečným vůči magii. Že si nasadíš ty nějakou sračku na... Na krk, tak jsi nesmrtelný vůči magii. Moc dobrý. Akorát, že teda jsem tady ta magie moc nepoužívá, je tady akorát normální útok. Co to je? Kámen, juchu. Tak, kámen. Jdeme tady na tu vzducholoď. A proč je tak kurevsky daleko? Proč nemůže být ty vole hned vedle něho tady, že to odletíš, vole? A tady ještě, no ještě jeden portálek, no dáme si portálek, jasně. Do Mulgor, no, dobrý. Našli jsme to, juchu! Neskutečný, vole. Si můžete všimnout, tak mám moc dobrou náladu teďka. Ty vole, ty vedra se fakt nedají. Koupáky přeplněný, vole, a i večer tam fronty až na silnic. Co mě čeká? Nevím, co nás čeká, proto to hraju, ty vole. Abych se dozvěděl, co nás čeká. No, tak co nám řekneš, Bladhofe? Borec. Nejlepší hlášky. Přicházím jménem Trolla, náčelníka hordy.
Jeho kraj je v nebezpečí. Tak na pomoc svolává staré spojence. Hledám toho, který je znám jako Kern. Víš, kde by ho našel? Já jsem Kern, mladíku. Ale já nebudu nikomu pomáhat. Vrať se k náčelníkovi a vyřiď mu, že já jsem mrtvý. Stejně jako je mrtvé mé srdce. Barbarští kentauři nedávno zaútočili na naší vesnici. Zajeli jediného náčelníkova syna Bejna. Kentauři jsou kanibalové a vězně příliš dlouho nenechávají naživu. Hledali jsme Bejnovi... Ty vole, to je dubbing, vole, takový prase obrovský, ale mluví to nějaká holka. Chudá. Ano, ano, no, tak asi víme, co máme dělat, dobře. Musíme tady těm prasatům, který mají 13 života, vole. Tak musíme pomoct. Musíme pomoct. Co je? Zatímco Kern truchlí, mnoho našich nepřátel nachází v zemi opěrné body. Zákeřné harpie ze Stountelonských hor decimují naše vzácná stáda. Ježíš, zase tyhle, takže dva úkoly, no. Zabít harpie, dobrovolný úkol. Ty vole, ta míša je rychlá. Ej, nazdár! Jdeme XP, jo. Kolik máš damage? No, pěkný, pěkný, a ty? No, ale ty máš jenom plus 16, jak to, že ty máš takovou mrdu? Nikdo neví, nikdo neví. To je nějaký stealer. A vypadá to, že to není tak velká mapa. Takové hrozivé plítvání. Za takovou svatokrádež harpie draze zaplatí. Ano. Ty vole, 30 harpií, vole. No nic, je to dobrovolný úkol, ale splníme ho. No, rychle. Jasně, dej mu sleep, ty vole. To je jediný vole, dobrý damage a dej mu sleep. Ne, vyhlní ho, tak. Taureni, přesně tak, vole, mají tam prasátka, kentaury. Harpie tam myslím taky byli, když jste expili vovko. A jim na čere, ale... Já myslím, že tam byli. Zas tak moc jsem tomu nedal. Víš, Míšo, ty jsi jako takový průzkumník, nebo spíš tank. Protože ty neumíš vyskočit po těch ptácích, neumíš lovit ptáky, jsi k ničemu medvěd. Medvěd, který neumí lítat, je k ničemu, to si pamatujte. Medvědi vždycky musí umět lítat. Zvednout tu tunu, nebo kolik váží, možná víc. Tunu a půl. Masa a kostí a lítat. Cítím smrad z Kodo. Kodo smrdí jako prase. Co pak máme tady? Nějaká sedmička level. Ty vole, proč tady spíš, prasátko, pojď. Prasátko, spí. Teď mě spí i Rexar, ty jo. Jeda, mane, co to je? Devítka, hex, okamžitě. Dáme tady serpentínu. Oni hned zničí, jo. Pardon. Bojuj. Cítím tě, člověče. Ty si ale vzplákneme je. Přináším spravedlnost. Dazingo. Kořiště na blízku.
Máš lifesteal. Lítací ptáček. Jo, tak ty máš ještě híleček, no. A nic z ní nepadlo? Ty si děláš srandu, ty vole. Jdu tady dobu 2 hodiny a nic z ní nepadne, vole. To jsem mohl dostat akorát tady 4 navíc. Když si to tady mají zase na počet dementí. Ne, akorát 3 tady, jo. Další prasy. Potřebujeme víc prasat. Někdo potřebuje víc zlata, my potřebujeme víc prasat. Kdybychom měli víc prasat, tak tohle hra je hned rychlejší. Protože prase má útok. 52 a 60 plus 6. Pane bože, to je neuvěřitelný. Vrátit se Stagarovi. Ale já chci teďka splnit ten hlavní quest. Tohle. To musí mít Kamazas. Kamazas musí mít. To se musím tady vrátit. A jít. Kam ty vole? Tudma asi. Jo. Je to jsou problémy z jednoho hra. No jsou problémy. Si pak tady můžeme koupit u tebe. S touto maskou se hrdinovi obnoví takový počet životů, jaký odpovídá 60% poškození nepřítele. Ty vole, to je dobrý. To je fotankovací. On vás jebne za 100 a vás to hilne za 50. Moc dobrý. Jeli nasazený. Kondom, ty vole, jeli nasazený. Harpie nám teď na několik let dají pokoj. No, tak co nám dáš za odměnu, vole? Do pitla. Co tady máme? Amulet štítů. Co vyhodíme? Tohle. Tohle už vyhodíme. Dáme si tohle. Jedenkrát každý 40 sekund zruší nepřátelské kouzlo proti hrdinovi. Ty vole. 40 sekund. To prodám, vole. To je na hovno. Já se spíš podívám tady. Počet 300, ne. Nasazení zvyšuje sílu, blá, obratnost a inteligenci. Ale to je jenom o 4, vole, to si polipte. S touto maskou se hrdinovi obnoví takový počet 3500. Já on to ještě nemám ani prachy. Hele, vem si tohle, nem pryč, no. Všichni mají serou, vole, taurení, vole. Ty on je desítka, vole. Kouzlák, prdel, všechno, aura, všechno. Kdyby vzal celou vesnicu. Tak bychom nemuseli tady zabít tyrany. No, myslím, že tady dáme trošku ultimátku. Serpentínku. Ty vole, má to hrozný split, ty. Boom. No ty vole, no zrovna tady uteč, když tady utíká to kodo, vole. Už máš damage? Ty vole, ona tady vždycky má takovou chvilku, každý to zničí, já to musím házet víc dozadu, takhle za něj. Kolik to má damage? Kůž. Ty vole, v prdeli, to nic. Musím vyvolat všechno z nový, zvířata, ale... No, aspoň tady na XP ty peníze na tu masku, ta vypadala dobře, jo. Když ale... Aha. Cítím tě, člověče. Dáme tady takhle ultimátku. Že on to moc dlouho nevydrží. Musím dát serpentínu. Nevím, proč tomu říkám serpentína, ale... Fakt nevím. Léčebná péče. Ty vole, desítka a nepadají z nich, vole, žádný artefakty, vole. No, tak novou míšu. Jdem na prasátka. Tam bude bez tak nějaký šulínek, ty vole, taurenek tam ho dostanou, jo. Vůbec nikdo neví. Já se bojím, oni mě ho dostali. Prasátka, ano. Ten dymič je chabej, jo. No, přinášíš spravedlnost, ale jako ten dymič, ten není moc spravedlivý. Ten teda jakože vůbec, ty vole, za to se stýč. Blíž
Slyšíme se. Je on? Ne, co to je? Přijmi pozdravy, bratře Vitotem. Říkali mi, že bys mi mohl pomoci najít syna náčelníka Badhofa. Ještě je naděje, že stále žije. Ale musíme co nejdřív najít tábořiště Kentauru. Aha. Dobrý borec, aha. Nagradabaš. Tohle je tábor Kentauru. Nejspíš drží Vejna v některé z těch lecí. Ale cestu k ní si budeme muset probojovat. Slyším volání. Jak jsem předpověděl. On má stejný kouzla jako... Co tě trápí? Obklopují mě duchovství. Co tě trápí? Jako hrdinové... Teda hrdinové jako jednotky. Jako jednotky. Ty vole, ve Warcraftech klasických. A tady si otevřeme kamínek. A hlavně on má magický zranění, který je dobrý proti vlastně heavy armored. A on vlastně útočí jako kdyby dvakrát za to, jo. Takže on má jakože 19 až 24, ale krát 2, že má za nějaký 48. Ne? Protože oni mají heavy? Ne, oni mají jenom střední. Zatím. Ty vole, co tady kozlíš? Já si mám takhle heal, protože tady o ty nechci přijít. Rošťáky. Ty vole, kdo to tady kástí, vole? Musíme dát duchovní kokotinu. Vej! No ty mě řekni, že to kástí tady ty kokotci. Ty vole, koušak prdel. Oni se ještě obnovujou, moc dobrý. Oni mě dostali a Mardar ven stejnak je na hovno. Ti vole, ty kentauři jsou silní. A jakože, jo, jakože hodně, ty jo. Musím dát ten static link, to se vlastně rozložuje damage do všech, myslím. Jasný. To je dobrý, když hrajete normální Warcrafty třeba za... Počkej, oni mě dostali aj toho. Oh my god. Mardar ho. Tak. Tak vlastně si tam stáhnete aj pěšáky k sobě a oni... Hej! Ty vole, vy jste k ničemu. Nebo spíš já to hraju jak debil, no. Nevadí. Stačí, když žijeme my. Doufám, že nebudeš mít reinkarnaci. A zase jsme tady jenom my, vole. Zabili jsme, vole, hlavního hrdiny. Ty vole, to je neskutečný, co oni kouzlí o furt. No, vole, reinkarnaci si ještě dej. Ty brďo. Každý ještě, pojď, reinkarnaci, ne? Všude mrtví kentauři, ty vole, to mě řekni. Teda taureni, ne, kentauři, proti. Bum. A jenže ono to nedává žádný damage. A to prostě nechám tak, jak to je, mám dobrý equip. Občas to takhle healnu. Ale musíme vyvolat Míšu. Míšu Kulíčku. Ahoj, jsem tady, Míša. Budu vám pomáhat, jo? Ne, medvědi neumím mluvit, to je taková věc, na kterou jsem přišel. A taková zkušenost životní. Medvědi neumím mluvit. Zatím. Tak, co pak je tady? Ježišmarja, tady jich je. No, pošli jim to tam pěkně. Serpentínu tady. 15 katchán, vole, nějaký. No, pořádně to zabombí, vole, ať to jede. Dvě ultimátky, oni jsou dobrý, tady ty plošny.
No. Chán, vole. Dáme do hexu pěkně. On z toho nevydržel. Ani z něho nepadne! Švec, vole. Co přikážete? Tak. Kořist je na blízku. Co přikážete? Tak. Ježíš, oni jsou aj na zpátek. Ty vole, on tak se mu hilnul snad, ne? Hej! Ty vole, tady je ještě víc jich než... Ty vole, Bane, jdi do prdele. Teď já nevím, že kdyby nás zabili, že jestli se neobjevíme všichni tam. Běžte do hajzlu. On musí to tady tenhle vyjebat. Já nemám žádnou manu totiž. Ty vole, tady jich je. Utíkej! Mě ho zabili, vole. On se objeví kde? Tady by se měl objevit, ne? Tady dole. Ty vole, to je chaotický zas. Ale já nechci, aby se objevil tady dole. Hilni ho, vyvolej Míšu. No, za tvé předky, vole, si. Vůbec zase nezdechneš, blbečku. Že nám heal, ne, ne. Já se na to můžu vysrat. Já jdu vyvraždit, to tady bude do nekonečna. Kokotí, ty vole. No, jak je spláchný, jo. Tady ten hlavně, ať je spláchný. Budeme to muset vyvraždit, protože oni jsou dementní. Ale malinký ten kentaurek, to se mně líbí. Teda taurenek, vole, co melu furt. A vida, už máme 5000. Nemám manu na nic, vole. To tady má nemají moc vymýšlený. Ani tenhle nemá manu, ty jo. A nemůže lítat, vole. Kdyby všichni mohli lítat, tak je to hned jiný. No, klidně v tom stůlu, jambry. No, zdechni, vole. Všichni zdechnou, vole. On se objeví tam navrchu, ne? Vole. Nechně! Zase bez many, ty jo. No, vidíš, dingl jsem z toho. Omráčení na 5 sekund. Ne, dáme 3 body. Aby byl silnější. Kdyby měl lifesteal, tak to tady utankuje všechno, no. Takže taure, ne počkej, kentauři to jsou, takže jsou další silní protivníci, kteří nám dávají zabrat. Budeme muset healovat, ne, ty už nechcípni hlavně. Hajzle. Dej tady stuna takhle. Bum. Výborný stun. Nechte ho, vole, takovýho prcka malýho, na to si trofnete, co? A hlavně on nedostává level ještě. Oh.
Teď se ještě 8krát ukážou, no, schovej se do jeskyňky, vole. Co mě čeká? Něco cítím. Ježiš, další, vole. Kašlete na to, tady to zničte. Jdem. Naše cesty se spojují. Fajn. Kořist je na blízku. Tady, navrch. Co přikážete? Ano, náčelní. Co mě čeká? Onem, nesmí umřít. Tady už doufám nic nebude. Cítím tě, člověče. Ne. Jo, přežili jsme, utekli jsme. Nemám náladu to vyzabíjet furt. Ty vole, oni mají takový speedy posraný, vole. Utíkej! Tady, zřídlo many. Oni nás budou tak dlouho honit. Pojď, hilni. Jo! Jo! No, tady už se nebojím ničeho, dobrý. Tady můžeš kouzlit, i když. No, heal, dobrý. Co? Tak tady se vám to už nelíbí, co? Jak mám manu, jak můžu kouzlit, vole. Konečně, vole. Uvolni moji sílu. Co mě čeká? No, doufám, že ještě čekají lepší zítřky. Jdem. Tak, a jdeme to prckaronis tady tomu Taurovi. A ježíš Maria, neskutečný, ty vole. Takovým prckem běhat v horách, ty jo. Taky po naučení do života, že prcci nepatří do hor. Víte, jak jsou hry poučné. Prcci nepatří do hor. Dobrá vodička. Již, ty jsi pomalé. Ahoj tati, už jsem doma. Ahoj. Jo. Co jsi mě přinesl? Bejne, můj synu. Už jsem myslel, že jsem tě navždy ztratil. Jako starý hlupák jsem propadl zoufalství. Tím, že jsi mi vrátil syna, dal jsi mi nový život. Za to ti budu navěky vděčný. Takže ty říkáš, že tvůj náčelník má potíže. Pak bude Horda znovu potřebovat pomoc na úplně. Ty jsi taky Horda, ty debile. A my ho nespadneme. Mí válečníci se setkají s náčelníkem na bojišti. Já... Co pak on se ke mně připojil? Malý Ben to tady bude hlídat. Co si dáme? Zranění? Ne. Až, cože? Zranění za 200? Žeže? Tady zranění za 200. No tak to vylepšovat nebudu, ale žeže fakt nechci. 6 sekund to ne, tohle si dáme tady. Auru pěkně. Jo, aura. Když je zabit, vrátí se mu život, zkříšení, jo. Stopování může začít. Dáme si tady tohohle. Počkej, jak to tady tohohle? Jak to tady tohohle do popředí? Ať mluví tady ten. Išnu bora. Ne až už amen. Počkej, kam jsem letěl? Co jsem to udělal? Co jsem měl vlastně udělat? Zase kvůli nový, nebo co? Ukaž, úkoly. Získat Tauri, vrátit se k Volinovi. Jo. Počkej, tohle je aura. Pro všechny. Tenhle má taky nějakou auru vlastně. Matka země je na blízku.
Ten je moc dobrý. A to je, co to dává? Zvyšuje rychlost pohybu vlastních jednotek v okolí o 40%. No konečně máme nějaký hejsty, no konečně to odcípá. To doufám, že tohle budu mít do konce hry, ty vole. Ty turbo úplně. A jejich útoku 25%, takže taky dobrý, no. Takže damage a konečně nějaký turba. Nebudeme chodit jak posraní. Dívejte, jak jsou tady rychle teďka. Náčelníci. Uvolni moji sílu. Přidá se k nám můj volín. Vrátil se právě včas, Rexare. Naši průzkumníci tohohle zraněného ogra našli nedaleko hranic. I přes svá zranění došel celou cestu až sem, aby vyhledal pomoc. Muset pomoc. Nový diktátor. Podrobit klan. Zabít mnoho válečník. Vést klan upad. Muset přežít. Já hledat pomoc. Nový diktátor, pravíš? Žádný strach, příteli. Myslím, že ti mohu pomoct. Ať se mu léčitelky podívají na ta zranění, Volíne. Já poctím svou návštěvou jeho klan a dám si dostaveníčko s novým diktátorem osobně. Dostaveníčko, ty jo. Vzduch lodí. Prašným očálům. No, ale to bude až v dalším díle, dámy a páni, protože jsme zase kolem 30. minuty, což je půl hodina, polovina hodiny, ano. 60 děleno dvěma je 30. Je to tak. Takže co v tomhle díle rekapitulace, získali jsme tady tohle válečníka, díky němu budeme konečně rychlí a nebudeme ty vole smrdět a chodit pomalu. Takže doufám, že se vám to líbilo, díky za lajky, za všechno a mějte se krásně. Ahoj.